malinký úvod do problematiky. Zásady územního rozvoje jsou jeden ze dvou významných územně plánovacích dokumentací, územní plán a zásady územního rozvoje. Tyto byly schváleny před několika lety s tím, že soud, správní soud, část z těchto zásad vyňal na základě protestu sdružení a některých obyvatel a vyňal tenkrát paralelní dráhu v letišti Ruzíně, vyňal tenkrát Pražský okruh v úseku D1 Běchovice, tedy takzvanou 511, a vyňal tenkrát část okruhu 518, tedy v úseku od letiště Ruzíně po Březíně Ves. My jsme teď rok pracovali na takzvané aktualizaci zásad územního rozvoje. Dnes rada schválila tuto aktualizaci zásad územního rozvoje a půjde ještě na zastupitelstvo. Tyto zásady byly tříkolově projednány s právními kancelářemi, opakovaně s ministerství, opakovaně s dalšími orgány státní správy a podle všech i referencí dosud nebyl takto důkladně nikdy projednán žádný územně plánovací dokument na území České republiky. Pokud i přes to soud zruší v budoucnu případně některou opět tuto část zásad územního rozvoje, dokážu si bohužel představit, že tím pádem lépe už to asi projetat nejde. Otevřeli jsme tímto cestu pro dokončení Pražského okruhu v té trase, jak je v současném územním plánu platná, a následně, tedy po schválení zastupitelstvem, může stát začít vykupovat pozemky a snažit se tu stavbu realizovat tak, jak ji dosud realizovat chtěl. Je to stavba státu, není to stavba města. Město svou roli plní tím způsobem, že umožňuje svou územně plánovací dokumentací tuto stavbu takto realizovat. V územním plánu je zakotvená v zásadách územního rozvoje, poté, co dnes schválila rada a v září půjde do zastupitelstva, to bude také, takže hlavní město Praha naším přičiněním udělalo maximum pro to, aby byl Pražský okruh, a já věřím tomu, že realizován bude, realizován tak, jak je veden v současném územním plánu. Tolik tyto...